Vážení diváci, dobrý den a vítejte u počasí s tím. Jak vidíte, tak na Marsu je 30 stupňů a vůbec nic. Prostě pusto prázdno. Takže jestli můžete, tak se ani neleďte. Kejne, prosím tě, kde jsi zaparkoval tu raketu? Já jsem našel, kámo, takovej satelitama jsme to hledali hodně dlouho. Ten plácek? No, tam není, vole. Cože? No. Ta raketa ne, kámo, ona je v Invisible. Jo, nemám rád lidi, co se chovají jak monkeys. Tady jsme teda nakonec natočili jenom vlastně tohle skrz ten kámen, že byl takovej Mars, to byl kousek od tý, to byl někde v národním parku, my jsme tam ani nechtěli lítat. Dost vysoko. No, my jsme nechtěli hlavně ani lítat dronem tam, protože tam se nesmí. Co bylo super, že celý Kanáry byly vlastně jako v pohodě s tím, že se tam dalo lítat. Jo. Skoro kdekoliv krom národních parků a skoro okolností jsme byli zrovna v národním parku. A ještě vlastně dobrý bo, jak vidíte, tak to sluníčko je fakt vysoko. Takže my jsme tam šli prostě přesně ve 12. Ale my jsme tam všichni umřeli, já jsem takhle chodil s mikinou, vole, abych se neodpad. No. A to hlavně málo kdo uvědomuje, ale já měl na zádech ty vole techniku, že jo, teď to je prostě a vepředu Lianku. No a vepředu Lianku. Tak to je jeden s Georgem v chlapském autě, vole. Co se v něm nesle? Georgi? Tady se to skoro říká Odron. Nebo ti to nepřijde? Doufám, že zvládnu doletět až tam. Jak jsou ty lidi všichni? Kde jsou lidi? Tam. Jo, dobře. Tak máš takový průlet mezi těma. Že? Tam zrovna probíhal nějaký paragliding totiž. Jsme museli počkat, všichni ty parašutisti vlastně odletěj. Pak jsme si to byli vyzkoušet. George mi vlastně jakoby našel i tím dronem vlastně jako kudy má mít, že jsme se tam byli podívat vlastně. Jo, my děláme to děláme dost často, jakože prostě si dronem nejdřív najdeme, jsme dělali na té na té Moravě, že si najdeme z dronu kudy tam a pak tam neprve jdeme. A pak se tam nedá dostat. No. Můj cíl je tamhle, vole. Tak nacházíme se na Tenerife, kde právě hledáme hiphopery ve svém přirozeném prostředí. Objevili jsme tam kabriolet, což je první znak. Tady je epické místo. Nemá umřel, když mi to poslal. A otázkou je... Tam jdu prostě. Hej, to byla strašná dálka. Hlavně já jsem v tu dobu ještě jako nevěděl, to jsme tam jako nebyli tak dlouho, já jsem si myslel, že by tam fakt mohli být jako hadi. My jsme nakonec na těch Kanárech jako ani jednoho hada nenašli, že jo, ale jako... Štěrky, no. Jako nebudu říkat, že jsem trochu posraný, jo, teďka. To zase jako nebudu lhát, ty vole. Ale myslím si, že to budou super šoty, no. Než jsem vystoupil až sem, tak jsem si myslel, že se to protože tam bylo jedno místo, kde to jako totálně vypadalo prostě, že už se jako nedostanu, že budu muset jít po nějakém převisu, ale nakonec se to nedalo tak obejít. Ale ty záběry se toho jsou jako jo, to George polítal úplně nejvíc tohle. Tak, aby to bylo zajímavější, tak jsme někde v těchto místech zhruba ztratili dron. Takže naštěstí na něm máme GPS tracker a no, bylo to kvůli tomu, že samozřejmě jsme chtěli udělat ještě vozáběr navíc. Tady ještě George naposledy dolítnul na to místo, kde to jako ještě šlo, že jo, prostě. Ale pak se otočil, že dá ještě jeden záběr a to byl kámen úrazu. Naštěstí šlo o tenhle záběr, který je vlastně na konci mojí sloky, takže já jsem byl rád, že se ještě otočil. Víc slov, chci se mít to, nemám na tebe mu. Když blikala baterka, takže George musel nouzově přistát, nebylo to vyloženě jako náraz. No tak jsem právě dostal z GPS úřednice a podle mých, jestli jsem se dokázal dobře vyznat v té mapě, tak to vypadá, že to bude někde tamhle v těch místech. Takže let's go. Tak to přistání bylo asi hodně tvrdý, protože našel jsem GPS tracker, teďka baterky. Mám GPS tracker a baterky, ale dron ještě ne. Já už mám dron. To muselo být hodně tvrdý. Hele, to GoPro je trošku poškrábaný, uvidíme. No nakonec jsme viděli, že jako v pohodě, bylo tam takový škrábanec přes ten displej, jakoby, ale nebyl vidět pak na záběry, bylo to v pohodě. To on totiž říkal George, že si půjčil to GoPro od kamaráda. Že říkal, hele, můžu se na dovolenou půjčit GoPro? A on, jo, jasně kámo, v pohodě, víš, na drona? A on, jo, tak. Jak jsme se na ní dívali, už byl taky trochu rozbitý, že jo, tak říká, tak já mu nomé zavolám, jako, prostě kámo, za kolik si o té můžu koupit to GoPro? A on řekne třeba, za osmičku,
A já mu řeknu, za osmičku je tě úplně rozjebaný, vole. Kamera, NDčka, objektivy, baterky do dronu, Insta, baterky do foťáku, vysílačka, brejle, světla, dron, ready. Takový normální brejle. Já vždycky říkám, že pro záběry se musí něco obětovat, jo, ale zase mi přijdeš občas, jsou nějaký hranice, vole, ne. No, my jsme lezli tak na takovouhle skálu, mezi tím Jerci to obletěl, aby viděl, kam teda jako jde. My tam jsme někde vidět v rohu, jak tam lezem. Tak ne. No to takhle jako úplně nevypadá, ale fakt to byla jako, to byla vejška. Vejška, to byla vejška, ty vole. Fakt vysoký, tady nás George teda natáčel, to bylo ještě jako v jednu chvíli jsme měli ty jediný záběry před tím deštěm, pak začalo takhle pršet a vlastně jako v tu chvíli to bylo skoro jako nereálný, úplně jako stokoliv z toho použít, že jo, tam vidíte netka tam ty kapky, jediný co vlastně, když s tím lítal takhle do kolečka, že se občas jako setřeli. Setřeli, no. Ale ty záběry, tohle je třeba brutál, ty záběry jako jsou z toho fakt jako dobrý, no. Se fakt povedli, tohle má to. Tohle s tím deštěm, to má fakt neupadně. Atmošku jak blázen. Nekluskej ten čutr. Tak, my máme dotočeno, jsme úplně mokrý. A máme hotovo, samozřejmě přestalo chcát zrovna. George ten se stihnul uklidit se s dronem, ty vole, a přistát těsně předtím, než se spustili tady ty kroupy, ale my jsme se nenechali a prostě jsme vyndali kameru a točili jsme a doufali jsme, že nám to neukáže water error. Ty vole, zrovna vystartoval George, že mě natočí dronem. A jak si jsme objednali toho ještě moc. To je jako když natáčí s Robinem Moodem a mám lhostroj. Jako v tom deště to byl kill úplný. Já jsem se fakt divil už dvakrát. Tady to bylo třetí, poslední záběr, kdy George ještě vystartoval, že to jako hecne v tom dešti. A tam vlastně můžete vidět, že já už jsem měl na sobě batoh. My už jsme balili a šli jsme, že prostě to je strašný dešť. A najednou vidíme, jak k nám přilítá dron, že jo? No spíš slyšíš. Slyšíš, jo? Tak já říkám, ty vole, on ještě letí. Tak rychle jsme sundávali batoh, že tady viděl, já jsem okamžitě sundal batoh, že jdu hnedka jako repovat. Akce. A v tu chvíli naskytl se problém. Dobrý, máme ho. To bylo? No vole, podle mě prostě chytnul proud, vole. Ne. Tady vidíš, jak teče ten, jak to rozsekalo ten kaktus, no. Úplně. Ty p***e, nám zasekli, kámo. Teď ho nepovezeme, že ne? A jasně, že ne, já jen koukám, jak tam zaháknu teď. Ale no. Kdyby spadnul fakt jako o 2 metry blíž, tak tam byla už prostě, ho nikdy nenajde. No, tam bylo prostě 50 metrová, jako, ale mě z té vejšky. No. Kdyby spadnul jako, já nevím, z těch 30-50 metrů, tak to už prostě... Nikdy neustojí. No. Prostě. Nebo s tím. My jsme se tady ještě pak snažili jako na něj mávat, že on byl asi, já nevím, 300-400 metrů daleko. Tak jsme na něj různě jako houkali, že teda máme drona, jestli ho máme vzít dolů. No. A myslím si, že on slyšel vždycky jenom... No, my totiž slyšeli vždycky jenom... Přesně, tam vůbec ne, tam nebylo nic slyšet, že jo. Takže jsme jako řekli, prostě vezmeme dron, my dáme baterku. A tady on vás vidí nebo ne? Jo, on nás viděl přes brejle, no. Ale nemohl odstartovat, tam byl prostě nějaký problém, on když ten dron narazí, tak no, občas už... On vás i slyšel? Ne. Jenom viděl. Jenom dobrá. Jak říkám, slyšel no. Někdo ze skály. Protože ten, a ten obraz máš ne takhle hezký jako z toho GoPro, že se lítá s tím dronem, že jsme lítali vlastně jako všichni. Jako stará telka trošičku. No, tak to vypadá jako stará televize a je to fakt, já tam vlastně nějaký záběry mám z té zahrady, jak se lítal. Jo. Tak to mám, takhle přesně vypadají ty záběry, člověk to řídí, jako pokud nemá prostě nějaký HD přenos. Kejna, okay, tohle je ta turistická, žlutá. Ne, zelená, kámo, zelená, ta žlutá vede na druhé straně. A jsi si jistý, jo, protože Kejn mě ved tudy a ve skutečnosti, to se pojďte podívat, to je sranda. Ve skutečnosti tady doopravdy existuje i stezka. Ale mnohem, naše cesta byla mnohem kratší třeba. No jakoby já vím, že to tak nevypadá, jo, ale tohle je v podstatě jako čtyřproudá dálnice. My jsme měli to ubytování a takhle jsme viděli na ten vrcholek, že jo, no. A říkáme, tam jdem. No. Takže jsme vyrazili prostě rovnou, že jo, jakoby jak jsme tam viděli. Napřímo. Napřímo, skrz ty křoví, že jo. Každopádně tady teda super tohle výhled je na lodě, že jo. Pak jsme vlastně ještě jakoby, já jsem si sednul takhle nad Kejna, ono naštěstí jsem měl na sobě fakt dobrý tričko, takový tmavější divě, že jsem na těch záběrech vůbec nebyl vidět, takže jsem se nemusel jako nikde mazat, no. Ale tady jsem vlastně startoval odsud, jakoby, ale někde na těch dronech si retušoval ten batoh, ne? Jo, batoh, teď sněl vedle jako... sebe tašku nebo repráček, to jsem retušoval, ale jinak to jsou, tohoto zase jsou surový záběry, úplně jsou ty vrtule, všechno, že jo. Ono, a jak říkám, takhle hezky to člověk v těch brejlích nevidí. Tady vlastně jsem se rychle otočil, protože jsem úplně ztratil signál. Neviděl jsem vůbec nic. Tak myslíš, že zdaleko? Jsem. A tady jsem tě, kámo, vůbec neviděl v těch brejlích. Já jsem tě přeletěl normálně. Teď jsem si tě až všimnul, že jo? Jak tam seš těch žlutý mikro. Teď ani na tom GoPro nejsem viděl. Jakoby ani tady tě nevidím.
takže jako tady jsem se, ale tam byl teda silný vítr, že tam jsem se docela zalítal jako, a ty přistání byly teda vtipný, no, tady. Ale prostě tenhle výhled, ty fakt stál za to, my jsme tam pak ještě seděli, no, že? No a my jsme hlavně došli domů až v noci, že? No, my jsme se vraceli jako... Jo, za tmy, úplně. Palmovej jako high, to bylo vlastně úplně stěžejní nakonec. To, když jsme viděli, když jsme viděli ty záběry o tamtu, kde jsme říkali, ty vole, to je tak top, prostě to vypadá fakt jiný svět. A my jsme byli v tomhle ubytování a já jsem se díval, kam bychom mohli jako ještě natočit ten mood, než ten George odjede, protože prostě ta výhoda, že jako může natočit nás oba jako najednou, byla velká, že jo, jinak jsme museli já prostě pilotovat Kejna a on mě, takže to bylo takový prostě debilní. Takže jsme jako říkali, kam ještě pojedeme. A já jsem viděl takovou cestičku nahoru z toho našeho městečka. A to byla jediná cesta, která o tam tuď vedla. Ostatní byly prostě hlavní jako směr dálnice, silnice, jako hlavní město. Tak říkám, hele, pojedem třeba sem a tam nahoře byla taková palmička, jak jsem o to kliknul a prostě se mi tam objevily fotky tohohle palmového háje, ne? Já říkám, no tak to je to. Místo, je. Tak jsme jeli, dojeli jsme tam akorát nějak při západu slunce. No. Takže a ještě to byli... Už to bylo tak na hraně, no, tam si byli ty prošli vysok, jsme to, nejlepší světlo jsme prošvihli a hlavně my jsme tam dojeli, vyběhli jsme, George nastartoval drona, my jsme hnedka běželi někam na nějaký první takový políčko prostě s palmou, to jsme si repovali, tam jsme repovali, George nás oblítával prostě, že jo, a pak jsme jako... Bylo na tom baráku? No ne, ještě ne právě, na takovým políčku, tam jsou z toho jenom dva záběry, ale my jsme jakoby George přistál, vyměňoval baterku a my na něj voláme, tak co kámo, vypadá to dobře, a poslouchám a slyším jenom, ne, a já, cože, a on, vypadáte jako dva dementi v poli, najděte lepší místo. Takže my jsme šli a našli jsme ten baráček. A ta cesta k tomu byla docela hustá ještě. Ty vole, no. My jsme na to políčko. Takže jsme se úplně celý, já jsem tam schoval vlastně jako pod to, Kane si dal vlastně nám svoji sloku a pak já jsem vyběhnul nahoru, točili jsme nějaký záběry a pak jsem ho ještě natočil z kamery rychle a pak už holky nadávaly, že už chtějí večeři a tohle, že jsme museli rychle jako odjet. Ale ten palmový jako high, to jsme tam přišli. A oba jsme normálně vytáhli kameru a jenom jsme takhle točili, protože tam to vypadalo jak v jurském parku. No, tam si prostě už jenom čekal, kdy vylítne ten pterodaktyl prostě z pozadí té palmy, vole, protože tam já jsem kámo do toho můdu nedal, chybí tam prostě to škoda ještě, ale to nevadí, použijem to třeba někde jinde, prostě tam mám úplně dva záběry jako jenom tak prostě na ty palmy, ne, jenom prostě kamer, ty vole, ale takový, úplně mrzí, že jsem je našel až teďka, když jsem stříhal ty behind the scenes. No a tohle je poslední vlastně jako lokace, která, protože my jsme tady ztratili dron, já jsem ztratil dron. To je předposlední den hlavně, ale. Jakoby jo, no. To je předposlední den celý jo, celý výpravy, no, protože my jsme jeli na sopku předposlední den a stavili jsme se tady, protože malá potřebovala nakojit. No a já jsem si říkal, tak jo, se proletím, tady to vypadá top, jsem si takhle vylez na tu skalku, že jo. A prostě říkám, to tady se proletím jenom tamhle k tomu lesíku a zpátky. No, vzlítnul jsem. A jak říkám, v těch brejlích to prostě jako není moc vidět, jo. Tohle je přesně ono, já jsem si říkal tady, už se jenom otočím okolo toho šutru a vrátím se zpátky. Ale v těch brejlích vypadalo všechno úplně stejně a já jsem se tady otočil blbě, já jsem si nalítnul už v zatáčce a tady jsem se chtěl otočit o 180 a trošku jsem tu zatáčku jako přepísk, takže jsem se nevracel zpátky, letěl jsem někam úplně do ještě po větru, to znamená, že... ty ses tady otočil třeba o 20 stupňů jako víc než si měl. Víc, a pak jsem se ještě, vidíš, já jsem se tady ještě točil správně, ale pak mě zmátla ta silnice. No to je jedno, každopádně v brejlích jsem nic neviděl, takže jsem se rozhodnul letět doprava, což bylo špatně, měl jsem letět doleva. No a tenhle ten záběr jsem si normálně celou noc přehrával, já jsem nespal vůbec. Protože to bylo poslední, co jsem viděl v těch brejlích. Tady jsem mi někde ztratil signál, tak jsem se ještě otočil do protisměru, jsem si říkal, aha, jsem moc daleko. A to bylo všechno, no. Pak jsem mi prostě ztratil dron. My jsme ho tady tyho hledali prostě asi 2 hodiny, než zapadlo sluníčko. Úplně vyřízený. Já jsem si úplně dpal boty kompletně, nohy, prostě ty nohy. A ty jsi měl, víš co, protože tam bylo hrozně, to bylo jak žiletky ty kamery. No. Jo, to byl popel, po kterým se jako chodil takový velký, no. Prostě ostrý šutry. A ještě byla prdel, že další, jako tam si měl takhle obří kámen, který prostě se ti okamžitě rozsypal pod nohama a takovýhle kámen, kterým bys rozbil hlavu, jako, no. Bylo to fakt divný. Takže my jsme jako smutný úplně smutný tam seděli, že jako my jsme ten dron nenašli, ale to nebylo, nešlo o ten dron. Šlo o to, že my na něm měli to GoPro se všema těma záběrama, se všema těma, co jsou v tom moodu. Jsme vůbec nestáhli nic. Protože jsme neměli jako do čeho, jo, prostě, takže ty vole, úplně jsme z toho byli vyřízený. No, GPS tracker nám z úřadnice neposlal, ten úplně zklamal, tam nebyl signál, takže jediný, co nás zbývalo, projít to sopečný pole a dostat se k tomu dronu na 25 metrů, mě Lucka říkala, no ale víš, že to jako asi už nenajdete. Já říkám, no počkej, to ne jako. Já tam jako zítra jedu a prostě dokud ho nenajdu, tak to prostě budu zkoušet, vole, jako. Vyráží záchranná mise přímo na Mars. Find Joe. No a takhle jsme šli vedle sebe v Rojnici,
přes to pole tam a zpátky, že jo? Ta GPSka to brala na, nebo ten telefon, že jo, přes to Bluetooth to brala asi na 20 metrů. Nechápu, jak to v tomhle to můžete najít. Ale bylo to fakt mazec. Já jsem byl fakt už úplně, já jsem byl zoufalej, vole. No a ty moje boty, tak to bylo naposled, co jsem měl na sobě, že jo, konec prostě. To je na tom nejhorší, ty ono to vypadá celou dobu jako rovinka, ale pak prostě, vole, přijde tohle a musíš to obcházet. Takovouhle radost jsem neměl vlastně do té doby, co jsme postavili druhý studio. Máme dron! A takhle jsme úplně důvěděli, že jsme ho našli, že jo? Ještě další záběry jsou Matyáše v lomu, že jo? Protože jsme v dálce viděli skálu. A tak říkáme, zalítnu tam, tak jsme se tam, tak jsem se tam letěl podívat. A epický místo, prostě takhle ten lom. Najednou se před náma objevil lom, jako obrovské, se říkali, ty vole, to je ono. Prostřed byla taková divná, rozbořená, jako budova. Vypadalo to jak Stonehenge, prostě. No, no jo, přesně, no. Jak prostě, jak zbytky civilizace na jiný planetě, úplně to, co potřebujeme, přesně. Říkáme, úplně to je to, tam prostě musíme jít. Tak jsme jeli a přišli jsme k bráně. A tam vzadu seděla taková babička, která jako na nás nějak nereagovala vůbec, tak říkám, budu se jí zeptat. Tak jsem tam přeskočil takovej jako, takovou zítku, a jdu k té paní a ta ty vole, ta vypadala normálně jak svot najednou. To se, a prostě se zvedla, vzala nějaký koště a běžela za mnou, že stůjte! A já říkám, v pohodě, já jdu za váma, to určitě! No, vyhnala mě, strašně mě vyhnala. A, že to vlastně nedávala. Jako ty nadávky slyším ještě teďka, takže bohužel to nevyšlo, nakonec jsme točili v jiném lomu. Pak jsem vlastně ještě na tom poli, že jo, tam se taky lítá, tam na nás přijel týpek, který jel asi 200 prostě po polňačce, bokem. Počkej, polňačka, to nebyla polňačka, to, ne, to byla třeba takovýhle šutry. Polňačka je oproti polňačce, tomu dost prestiž. Jako takhle, já jsem měl Subaru, Matyáš měl ty vole prostě DS-ku. Taky DS-ku, takže SUVčko a prostě jeli jsme tam oba dva, já bych jel tak 60, Matyáš jel tak 40, že aby jsme to jako to auto úplně nerozjebali. A pak se jedeme na tom poli a najednou jako už odjíždíme pryč. A najednou vidíme, jak po týhle z té polněce, kde my jsme předtím jeli prostě 40. Jede týpek s dvojkovou oktávkou a jel prostě třeba kilo 20. Hej, přísám, to bylo jak když vidíš kolena Mekre, prostě jenom oblak prostě prachu, oblak prachu a ta oktávka jede hlavně, prostě kudlu, ne? No úplně. A já říkám, hej, toho týpka si natočíme. A kej, no hlavně zamkni, protože ten jde na nás. No a já, počkej, aha. Ale to třeba v tu chvíli nedošlo, já jsem myslel, že to je nějaký místní frér. Já jsem věděl, jako, to bylo úplně jasný. Týpek zastavil u Matyáševo auta a říká, to už píčo, přijde ti to normální. takže doufám, že se vám klip mood líbí. Budeme rádi za každou podporu, za cokoliv. Určitě. A čekejte další pecky. Že protože my máme úplně připravený hity. Rakety. Rakety. Strašný hit. Pomáhá. Parakosa. Těšte se. Bude a čau.